Sezóně měla zajety 1500 metrů 2.01, to určitě zajela v hale a tady jela 2.03, tak to si myslím, že podala dobrý výkon. To ukazovalo i včerejší pětistovka, kde zajela dobře, takže k tomu odpovídá, že zajela dobře i 15, takže naladili formu ve správný čas. Zajela čas pouze o vteřinu horší než při světovém poháru v Hamaru. Takže to svědčí o výborné formě Karolíny Ebanové. Ale to už v podstatě ukázala i včera. Tady už je závodnice v jízdě číslo 10 v nizozemské kombinéze první ze čtyř Holanďanek. Diane Falkenburgová, šestá po dvou disciplínách, a proti ní Jekaterina Lobyševová, nejlepší Ruska, která byla před tímto mistrovstvím Evropy považována za jednu z adeptek na některou z medailí. A zatím plní tu roli, je na pátém místě, ale bude potřebovat tady na 15 stovce zajet hodně dobrý čas, protože na 5 kilometrové trati je v kontextu těch ostatních předních závodnic slabá. Zatím vyrovnaný průběh, ale obě pod 30 vteřin Rozjeli to hodně to rychle. kolo. Zatím dva jednoznačně nejrychlejší časy na 15 stovku. A možná se dočkáme, že obě budou, pokud vydrží, atakovat hranici 2 minut. Já tomu moc nevěřím, že se dostanou pod dvě. Tak Tady už jsem tyhle, viděl ten jaký pohyby. mezičas napoví, no asi ne, ale bude to těsně nad tu 2-minutovou hranici. Lobyševová zatím o 13 setin vteřiny rychlejší než Diane Falkenburgová. V každém případě obě dvě půjdou na první dvě příčky ve čtyřboji po třech disciplínách. Teď je otázkou, která z nich půjde na první a která na druhé místo. Lobyševová měla zhruba půl vteřinový náskok, ovšem Falkenburgová tuhle tu jízdu vyhraje a bude první. Falkenburgová 2.01.49. Lobyševová v tom posledním kole hodně, jak se říká, vytuhla. Vytuhla hodně, protože holandská závodnice jí dala přes vteřinu a půl, takže to je vidět, že prostě to poslední kolo bolí nejvíc a Takže většinou. Falkenburgová jde na první místo, Lobyševová je druhá a Erbanová průběžně třetí ve chvíli, kdy nám zbývají už jenom čtyři nejlepší závodnice na 1500 metrů. A Lobyševová